Pražští občanští demokraté zahájili kampaň pro předčasné volby do poslanecké sněmovny. Její hlavní tváří je bývalá předsedkyně dolní komory parlamentu Miroslava Němcová. Současně také zastává pozici celostátního lídra ODS. Dvojkou pražské kandidátky je bývalý primátor metropole Bohuslav Svoboda. Třetí pozici má exposlankyně a starostka Prahy 2 Jana Černochová. Bohuslav Svoboda je rád, že pražská ODSka prošla za poslední měsíce razantními změnami a může tak voličům nabídnout dobře sestavenou kandidátku. Pražská ODS jen neproklamuje změny jako ostatní strany. Pražská ODS je dělá. V posledních měsících prochází důslednou očistnou kůrou, jejíž výsledky se dostavují. Máme skvěle složenou kandidátku pro nadcházející volby. Je to kandidátka osobností, které se nemusí skrývat za něčí tvář. Na rozdíl od našich politických konkurentů se nebojíme kroužkování, ba naopak, vyzýváme k němu. Ať voliči sami vyberou, koho znají, kdo je přesvědčil svou dosavadní prací a koho chtějí mít za svého poslance. V dobách rozbouřených by za kormidlem státu měl stát kormidelník znalý, zkušený a morálně nespochybnitelný. Takový, který dokáže sjednotit posádku, který dokáže jasně vytyčit úkoly a který inspiruje k aktivitě a vede k úspěchu. V parlamentní demokracii je takovým kormidelníkem premiér, nemocí opilý prezident. My občanští demokraté takového člověka máme. Je to dáma s velkým D, která svým životem a prací jasně dokázala, že by byla dobrou premiérkou. Žena, která si nezadala nikdy s žádnými zákulisními hráči. Žena, která vždy stála pevně na svých hodnotách a principech, a to i v době, kdy to pro ní nebylo politické výhodné. Je to Miroslava Němcová. Zvolme ji naší premiérkou. Jako celostátní jednička, lídr Občanské demokratické strany, vedu v těchto volbách kandidátní listinu právě v našem hlavním městě. Jsem si vědoma své odpovědnosti a přijala jsem ji bez výhrad. Vedlo mě k tomu neochvějné přesvědčení, že v těžkých dobách se z boje neutíká. Tomu, myslím, všichni rozumí. Jako volební jednička budu obhajovat pravicovou politiku a dobrou pozici Občanské demokratické strany v naší zemi. Dnes zahajujeme kampaň s názvem Premiérka. Vedle programu, který jsme představili v uplynulých dvou týdnech, říkáme jasně, kdo by za příznivého volebního výsledku za Občanskou demokratickou stranu jednal o sestavení vlády. Ostatní strany to tak jednoznačně nezdělují. Přesto, o čem se rozhoduje ve volbách? O tom, kdo a jak bude vládnout. To je smysl voleb. Kvůli tomu politické strany o hlasy občanů usilují. Z posledních měsíců je jasné, že nikdo z ČSSD prezidentovi zdravou protiváhou nebude. Bohuslav Sobotka bude premiérem pouze za předpokladu, že poslechne pokyny Hradu, kterému bude diktovat Michal Hašek. Může se stát, že do sněmovny vstoupí tolik stran a uskupení, že se nic rozumného nepodaří sestavit a povládne nějaká další vláda odborníků v uvozovkách. Ti všichni již dnes ukázali, že prezidentovi uhnou v jakémkoliv požadavku a to pro demokracii nic dobrého nevěstí. Vážené dámy, vážení pánové, vážené kolegyně, vážení kolegové, přátelé. Bez nasazení se v životě velké věci nepodaří. Bez víry v to lepší v nás nic užitečného nevytvoříme. Bez toho, že si budeme přát úspěch, nepůjdeme dopředu. Bez lidí, kteří za námi stojí, svůj úkol nezvládneme. Proto je teď ta správná a nejlepší chvíle, chvíle k poděkování. Chci poděkovat všem, kteří za námi, za mnou, v životě stáli a stojí, kteří spolu se mnou tvoří Občanskou demokratickou stranu. Chci poděkovat také všem občanům, kteří jsou ochotni
nad našimi návrhy přemýšlet a jít nás volit. Vím, že za to stojíme. Když se nám podaří, abychom občanům a členům ODS vrátili důvěru v tuto skutečně největší a nejzásadnější konzervativní stranu v naší zemi, myslím si, že se všechno začne zase znovu měnit a že bude stát za to v této zemi žít.